Cvičit se sokoly nebo tančit s baráčníky je jistě dobré, ale někdy je taky dobré si jenom tak sednout a koukat. Já teda nejsem dobrý typ na tichý bláznovství, protože dost mluvím a dost si pouštím muziku, no ale pro jednou bychom to zkusit mohli. První spolky sportovních rybářů začínaly v Čechách vznikat koncem 19. století. Například v roce 1873 byl založen rybářský spolek v Opavě, v roce 1876 v Ronově nad Doubravou. Do roku 1900 jich vzniklo několik desítek. Nejznámější rybářský spolek, první rybářský klub v Praze, byl založen v roce 1886. Jeho členy byly i významné osobnosti své doby, například prezident Tomáš Garrigue Masaryk, Ferdinand Lobkowicz, Bedřich Schwarzenberg či světoznámá zpěvačka Emma Destinová. Lidový rybářský spolek ve Vinoři byl založen 6. června roku 1947 a začal hospodařit na dvou chovných a jednom sportovním rybníku. Dnes vinořští rybáři obhospodařují všechny vinořské rybníky s výjimkou rybníka u Kamenného stolu. Ten rybáři pod svou správou měli původně také, ale v roce 1974 ho předali mysliveckému sdružení Vinoř Satalice. A myslivci zde začali chovat divoké kachny. Ale rybáři byli ve Vinoři samozřejmě už před rokem 1947. Totiž v roce 1899 se tu konaly závody v chytání kapru. Tak dejme slovo článku z Národních listů, konkrétně z vydání z 1. října roku 1899. O prvních závodech v chytání kaprů prvního českého zemského spolku rybářského konaných ve Vinoři dochází nás podrobnější zpráva. Rozkošná krajina vinořská neobyčejně oživena byla v neděli dne 17. září 1899. Nejen domácí slavnost posvícení, ale i závody, jež uspořádal první český zemský spolek rybářský v Praze, přilákali do Vinoře mnoho hostí. Vzdor tomu, že závody určeny byly až na 14:00 odpolední, vystoupilo již ranním vlakem v Satalicích množství rybářů, těšících se na závody, kteří chtěli zatím dopoledne zkusit štěstí své na rybníku hořejším, v němž je sport dovolen. K polednímu pak a odpoledne přijeli členové v povozech, mezi nimiž nalézali se i členové spolku Akvárium. Před početím závodů shromáždili se všichni členové u rybníka dolejšího cukrovaru, osazeného loni velikým počtem kaprů. Sportovní odbor vykonal potřebné přípravy, jako očísloval místa. Z přihlášených 160 členů dostavilo se 33. Rázem 14:00 odpolední dáno znamení trubkou, že závody jsou zahájeny. A tu čekáno s dychtivostí, z které strany zazní volání první kapr. Netrvalo ani 5 minut a podařilo se panu Faladovi vyvléci prvního kapra, načež každý tužil sedál. Těch kaprů bylo tehdy celkem chyceno 60, kdyby vás to zajímalo. No ale já mám taky historku, tentokrát z časopisu Venkov z roku 1935. Rybářský věstník uveřejnil v čísle 5 příhody rybářů s ondatrami. Tak pan Procházka, člen prvního rybářského klubu v Praze, chytal ryby ve Vinoři. Jako návnadu měl na udici kus těsta, hodlal totiž polapiti kapra. Do návnady zakousla se veliká ondatra, se kterou pan Procházka svedl namáhavý zápas, ve kterém zvítězil. Ondatru přitáhl ku břehu a vylovil podběrákem. Usmrcenou ji odnesl domů jako mimořádný sportovní úlovek. No a co máš ty, taky nějakou ondatru? Ne, já mám něco vážně velkýho. Tak ukáž. No nic moc, ale z historií tohohle rybníka buďme rádi za tohle, taky by to mohl být utopený voják nebo tak něco, veď? No. A stejně nemáme povolenky. Ondatra či nutrie, tráči nutrie, kam se člověk ukryje, kam se ukryje?
Hryzne-li mne téží hryznu, vy pak za nás držte tryznu, zpívejte nám rekviem, až se zabijem. A zpívejte nám rekviem, až se zabijem.